Ať bude následovat cokoliv, ať tenhle velký trik znamená cokoliv, bude to skutečně ohromující. Dívejte se pozorně, protože čím blíže si myslíte, že jste, tím méně ve skutečnosti uvidíte. Dámy a pánové, znáte hru Hledá se dáma? Tak chcete si to zkusit? Nyní si vyberu tři z vás. Ty a ty se mi líbíš. Otočte karty. Hledá se dáma, která je uprostřed za touto kartou. Promíchám karty. Tak kdo si zkusí tipnout? Není to tak snadný, jak jste si mysleli, co? Ve skutečnosti je dáma ukrytá zde. Je vidět, že jste nedávali pozor. Ukažte mi dámu znova. Je vidět, jak snadno se můžete mýlit. Dámy a pánové, dám 200 korun tomu, kdo odhalí můj trik. Tohle je obyčejná vidlička. Dávejte velmi dobrý pozor. Teď ji ohnu pomocí své mysli. Tady máte, můžete si ji poslat. Podívejme se na podvodníka. Umím i jiný triky. Ty své peníze, slíbila si to. Jo, dej ty peníze. OK, máte velmi dobré oči. Nemám iPhone. Pandoru. Dívej se mi do očí a spi. Vydrž. A u tebe vidím koktejly, pláž. Takže Florida? Ne, to byla pracovní cesta. Takže to nejstarší řemeslo. Myslíš na ženský jméno? A, B, C, D, E. Eva, Emma, Eliška, Eva. Takže Eva, kdo je Eva? Ne, žádnou neznám. Sestro. Tvoje sestra? Ne. Takže ty jsi nebyla na služební cestě, ty jsi zužívala na Emě. Ne. Jestli chceš, aby to zmizelo, tak to bude něco stát. Tak jo. Nic se nestalo. No. Projedu tady ten balíček.
Všimněte si nějaké karty, ne téhle, moc bije do očí. Dávejte pozor. Viděla jste nějakou? Ano. Myslíte na ni? Ano. Vidíte ji někde tady? Ne. Díváte se moc zblízka. A co vám celý večer říkám? Čím více se díváte, tím méně vidíte! Freedom. Praveni. Jedna, dva, tři.